vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapaty a vítám vás v siderickém kompasu na měsíc duben. Duben 2018. Siderický kompas je pořad, ve kterém se podíváme na to, co budete řešit v měsíci dubnu pod vlivem svého slunce, které stojí v jednom ze 13 znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Mnozí z vás už ví, jakým způsobem pracovat se siderickým kompasem a jak si doplňovat informace i v průběhu měsíce z jednotlivých pořadů. Někteří z vás došli k tomu, že si vybrali tu a tam pořad podle své chutě. Z nich si právě doplňují ty střípky do věšteb, které publikuji pro ty jednotlivá znamení. Když jsem se ladil na měsíc duben a o čem pro nás bude, tak mi chodilo, že se vlastně podíváme do tématu komunikace, jakým způsobem komunikujeme se světem. A řekněme, že ten výklad, který si dnes vyslechnete, ve vás má vytvořit prostor pro to, abyste komunikovali jinak než doposud, možná víc ze srdce, aby tam nebylo tolik odmítání, aby tam nebylo tolik uzavírání. Možná u někoho bychom mohli říct, že přehlíží určitá pravdivá sdělení, která se kolem něj vinou. A mně přijde, že pro ten duben bude hodně důležité být opravdový, mluvit ze srdce a z pozice otevřenosti, nikoli v uzavřenosti, kde pak bojuju, z pozice všeobjímajícího soucitu, a zdá se, že někteří z vás budou ukončovat velmi bolestivé věci, co se týká vztahů. Že to, o čem hovořím, není nutně, že musím hovořit v klidu a v pohodě, ale že vlastně vyjádřím konečně i to, co mě jako příkladu bolí. Já bych siderický kompas pro měsíc duben přirovnal otevírání konzervy, ve které ještě nevíme, co bude. Ale víme, že bez otevření té konzervy to nezjistíme. Pro někoho to bude takové to otevírání nožem a pro někoho z vás už třeba skutečně tím otevírákem, v závislosti na tom, jak daleko jste se vzdálili své vnitřní pravdě, jak daleko jste od té otevřenosti, nakolik je tam pravda, odpuštění a nakolik tam proudí kvalitní komunikace. Já cítím, že takhle to stačí. No a teď už si užijte svůj výklad. Ráčku.
když jsi byl malý, tak jsi mi naslouchal a byl jsi se mnou. Věřil jsi. Že i když nemáš a jsi chudý, máš mě. Věděl jsi, že poctivost tě dovede k tvému cíli. Cítil ses vybavený do života, ochráněný před neštěstím. A dnes, když víš, že vzpomínky tě posilují, tak se vydáváš s lehčím srdcem na cesty, kratší i delší. Pojď, milý můj. Ukážu ti inspiraci. Nenechám tě dál se vzdělávat a učit a získávat informace. Vytáhnu tě od toho pryč, aby jsi uvědomil, že všechno, co potřebuješ, už znáš a umíš. Cítíš to? Tu hrůzu z toho, že by ses odsekl? Vnímáš teď víc okamžiky, kdy jsi tu pro sebe či pro druhé? Jak by ses cítil, kdyby jsi mohl věřit, že jsi silný a že už víš? A kdyby ses tak cítit mohl, změnil bys ve svém přátelství k druhým lidem něco ve svém životě? Změnil bys něco? Odevzdal bys neustálé cesty sem a tam? Měl bys k tomu dost sil? Dokázal bys mi pomoci v tom stát pevně nohama na zemi? Věřím, že jsi dobrý přítel, jsi dobrý člověk, jsi dobrý souputník, jsi dobrý válečník, jsi dobrý muž, jsi dobrá žena, jsi dobrý člověk. Nečekej, až osud zavelí. Vždy máš šanci bojovat. Bojovat za sebe, bojovat za druhé, bojovat za lásku a přátelství. Jsem opravdu šťastnou a v plné síle. Až jsem mládo.
že mohu být tvým dobrým přítelem. Vážím si toho, co právě teď děláš. Pro lásku, pro obdiv, pro druhé. Jsi tam, kde máš být, připravený. Klaním se tvé nemohoucnosti, tvé askezi a odříkání, tvému stáří, tvé bolesti a újmě. Tvému zlomenému duchu, tvému osudu. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri, Bansury, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázlí patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerahová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Vachulová, Jana Berlichová, Hana Voková, Petra Zouhanová, Marie Žurková, Kata a Anna, mění patroni. Děkuji pěkně.